Počkej chvilku. Potřebuji něco kromě, víš, chvíličku tím. Tady nahoru, potom až do papa tady ten, jo? Nechytil. Nechyť, on kouře po tobě. Co? On kouře po tobě. A poč? Já jim mám chodit, co to? On si myslí, že jsi krmý. Je. A to ty tohle zaosvědl. Co ty jsi to napisal? Teda co tomu napisáš? Bys papa. Co to je umlejt? A tady budu tady já, jo? Na hali budu tady já. A na prstá budu já. Ne, já si všechny hady z nich popíšu sám. Dobře. Ty prstá, jo? Tam máš jídlo, v rohu. Kde máš jídlo? Pojď se do toho topa, do toho se je topa. Já musím zaraz pravdu. Musím jít na to soukromí. Ne, čahy na to, dívej se, budeš mít špíra ve ruce. Uhni. Nebo nechci štíští. Tak ta bude pěkně kousaná.
pauze. Vydrž. Nemůže být všechno hned. Postupně, ano? První jeden, potom druhý, potom třetí, potom čtvrtý. Nezvládá už. Potom peče, tohle druhý peče, že? Tyhle jsou volky, že? Krvavé uši, všechno. Víš, jaký oni dokud by měl tlak? Ty vole, to má rád. Ta svíňa mi začala škrtit ruku. Já jsem myslel, ty vole, že to nevydržím. Jo, ruka mi celá svíňa lověla a začala napuchat, říkám, mmm. Já vezmu Alva. Tady na Alstu. Vidíš? Proč? Co má Alfa na Austu? Jo. Ty jsi to jedno začal? Proč? To jedno začal? Co jsem dal? Je to jedno, tady tu. To by nebylo to. Vidíš? Ty tam ten se ještě hýbe. Lapky. To jsou mi nervy. Pojď. Co tohle? Kde je hliko? Připravím ještě. Co? Ještě kousne tady. No, ale ještě je papa měsíc tu. No to naženem, jo? Dělej. Tak on tam jeden. To mám peč, ne? To mám stejný. Potom, že
Tam iš mu do oka hlavkou. To vydrží, oni mají silu oči. Zavazím, že? Přeneme skrmit ty poslední? Pozor, dobře. Co jsou tři? Co? To ještě nejedlo, že? Nechytej vůbec. Pozor, ať nehybej se teďka. No vidím, že nehybej se, Alikos. Neotočej ani hlavu, nic. Dívej se, teď půjde po tobě, teď vystřel po tobě. Nehybej se. Nehybej se. Zůstaň. Good.
nechce. Bo tam stojíš a furt se hýbeš. Nesmíš se hýbat. Oni pak nebudou chtít. Dívejte se. Pomáme testov. Nebudeš se dívat, když si neumíš stát rovně. A nehýbat se. Ti říkám, že se nesmíš hýbat, když tam stojíš. Ani hlavou se nesmíš pohnout, nic. Chceš, aby ti kousl? No, tak proč mě nemůžeš poslouchat? Tam se běž dívat, jak papají. Ale má. To je proč bude papat celého živě. Běž. On teď se nehybí. Nehybí se. Zůstaň tam, kde jsi, Alikos. Stoj. Nesmí se hýbat teď. Co čekáš ty, pítku? Co ty nemíš zavolat? Nehybej se, Alikos, teďka, nehybej se. Nesmí se hýbat, víš? Protože ona uvidí pohyb a půjde po nás. Já se nehýbal. Já se taky nehýbal, vidíš? To za debílo. Bude se splíkat za chvíli. Já vím. Ty se tu nerozčiluj. Zmetku jeden. No tam nechám. Nemá hladkosti. Ne. Na fotu ti to víš? Mhm. Tak pojdem. Jde to jít. Jde si tam jedno. Já vím. Nejde tam začít. A spokojí tady dáme důleže. Thank you.
Mm-hmm.